Předposlední video z květnového case group breaku je rekapitulace a tady vidíte ty nejlepší karty, které byly vytažené se SP Authentic. Jsou to tyhle ty dvě hromádky, tady pak je ještě jedna, nevím, jestli vidíte nebo nevidíte, to je bonusový certified. Když to jen úplně po pořadě, co se nám tam povedlo, tak měli jsme tam tuhle tu paralelní podpisovku, Kema Atkinsona, to je určitě dobrý. Sign of the Time jsou nádherné karty. Měli jsme tři klasický a jednu dual, to je vlastně case hit, dá se říct. Tady, kdyby se povedla lepší dvojka, určitě bychom byli radši. Samozřejmě to přejem tomu, kdo má Carolineu, ale ten checklist je daleko lepší, jsou tam daleko lepší jména. No a karta je to teda nádherná. Future Watch, suverénně nejlepší, Charlie McAvoy, tam není o čem. Pierre-Luc Dubois, velmi slušný, John Gillies, Tyson Jones, Kempe, to jsou všechno velmi slušné podpisy. A myslím, že tyhle ty kluci všichni budou za nedlouho opravdu hvězdy. Já si to tady trošičku na stranu. V celém caseu jsme měli, a to už jsem avizoval, tři klasický Future Watch. Přestože jsou z 999, tak prostě jsme měli jenom tři. Konkrétně Debrask, Christian Jaroš, Slovák a Jasper Brad. Tři jsme měli taky tyhle ty karty. To jsou Draft Number Retro, Taylor Hall, Brock Besser a Patrick Laine, velmi slušný jména. Young Guns Update, Desmit, Georgiev, Glass. Tady už jsem přeskočil jinam. Tady Young Guns Update checklist není celý. Future Watch, Spectrum FX, Level 3, Yamamoto, Debrax, Sherbank a tak dále, tak dále. Z těch klasických jsme měli Raska, Kotuliera, McDavida, Jagra, Greckého, tam byl checklist parádí, tam neměli velký štěstí. Rookie Year Milestones, krásný inzerty, nechybí tam snad žádná hvězda, typnul bych si, že to je celý vyzbíraný. Moskare tam určitě chybět nebude. Krásný karty, jednoduchý, dobrý nápad. Třešnička na dortu, teda asi jsem zapomněl ukázat, Tyson Jones, přestože trošičku zají s horším rohem, tak Tyson Jones z Koloráda. Velmi dobrá trefa, krásný peč, škoda toho malého poničení. Pak jsme tam samozřejmě měli klasické updateky z Upper Decku, z Upper Deck Series, většina karet dvakrát. Authentic Moment to samý, většina karet dvakrát. A úplně nakonec jsme tam měli paralelky. Tam potěšil nejvíc asi David Pastrňák, nebo třeba Matthews. Ještě koukám, kdo se tam povede dobrej. Třeba Dreisaitl. Tak ty paralelky jsou novinka v této série, stejně jako ty ruky Year Milestone. No a potom jsme nakonec měli bonusový box Panini Certified, kde se nám povedla dvě karty, teda bohužel, který budeme losovat. Povedla se nám tam tahle parádní trefa Claude Giroux pro Philadelphia Fabric of the Game. Myslím, že to je Mirror Blue a ještě s hezkou limitací 50/50. Jsme úplně nečekali, že jedna z nejlepších karet bude z bonusového boxu, ale bylo to tak. A řeknu upřímně, že si myslím, že tomu jedna, dvě nějaký pecky ještě chyběly, že by na ten case měly být. A vůbec bych se nebál tam dát ještě jednu tuhletu kartu, ale ne ruky nějakého normálního už hráče, jak oni říkají veterána. My jsme tam měli Sign of the Times Dual, tož není jako úplně běžný. My jsme třeba v tom našem caseu, který jsme otevírali, a už jsem o něm asi dvakrát mluvil, tak jsme tam takovou kartu žádnou neměli. Takže v podstatě jako tady musíme být spokojení, tam samozřejmě trošku škoda jména. Musím říct, že kdyby si to člověk rozbalil sám, takovýhle case, tak to na jásání rozhodně není. Do group breaku si myslím, že slušný, protože to je relativně za pár korun pro každýho, když vezmeme tu cenu caseu jako takovýho, která je kolem 24 tisíc, jestli to dobře počítám. Dneska teda už nám přišel box dražší, takže dneska už by to bylo dražší. A nebo přišel nám case teda už dražší, bylo asi 300 korun ten box. No, tak kdyby to bylo takhle, tak to by úplně paráda nebyla. Do group breaku myslím si, že to bylo docela slušný.
bych měl vybrat nejlepší kartu, tak samozřejmě Tyson Jones a pro mě teda Charlie McAvoy, což je výborný back a ta karta bude určitě mít velkou hodnotu v budoucnu, ta Future Watch, o to nemám strach. Future Watch podepsaný, na kterých je ta série postavená, si myslím, že jsme měli slušný. Kdyby tam byl Bezer, mohli bychom říct, že to byl super case, ale i s Charlie McAvoyem to je velmi dobrý. A vzhledem k tomu, že Charlie McAvoy hraje v Bostonu a Bezer ve Vancouveru, tak možná, že časem se třeba i ty ceny obou hráčů vyrovnají. No, to je teď zatím úplně všechno a my ještě budeme během chviličky losovat na randomizeru.